Na to se nemůžeš ptát. Nemůžeš se ptát, proč nechci být tvůj kamarád. Já budu vždycky tvůj kamarád. Ale chceš odjet. Hele, Frijolito, lze mít kamaráda, co bydlí daleko. Když jsem studoval v Los Angeles, tak jsem tam měl kamaráda. A potom jsem se vrátil a pořád jsme kamarádi. To není to samý. Proč pak, co? Nemůžeš být můj kamarád, když budeš bydlet tak daleko. Frijolito, já budu tvůj kamarád pořád, ať budu kdekoliv. Ale já jsem z toho smutný. A komu budu říkat, co je novýho? No mě přece, můžeš mi psát, můžeš mi telefonovat. To není stejný. Pojď. Neodjíždej, načo. Jestli odjedeš, tak bude Alfredo moc smutnej. Musím odjet, Frijolito. Já musím. Alfredo chce jet s tebou. Nemůžeš nás vzít sebou. Nemůžu, Frijolito. Musíš zůstat s maminkou. Nemůžeš jí nikam odjet. Tak by mohla jít s námi. To nejde, Frijolito. To nejde. Ty nechceš, aby jela maminka s námi? Tak to není, Frijolito, víš? Každej má na světě svoje místo. A to tvoje místo je právě tady, u maminky. Ale jestli se s mamkou ožení tatínek Duse, tak už to tady nebude moje místo. Já chci zůstat s babičkou. Nebo odjet s tebou. Zůstaneš u maminky. A bude ti moc dobře. Musím jet, šampioné. To odjedeš na pořád. Teď neodjíždím. Musím vyřídit spoustu věcí. Teprve pak. Neboj se, šampioné. Ahoj. Jak ti je, miláčku? Dobře. Ale Alfredovi se chce plakat. Ale Alfredo tu není. Je doma. Já ho slyším. Musím za ním, aby už nebrečel. Vypadáš moc dobře. Mám se tak. Když se tak máš, proč jsi tady? Přišla jsem si pro syna. Pro syna? Svého syna? Syna, syna, dobře. Nemůžu si na něj vzpomenout. Aha, už vím. Říkáš svého syna, ale myslíš mého. Toňo je můj syn. Nepřijela jsem, abych ti dělala problémy. Takže madam mi nechce dělat problémy. No, můžu říct, že tys mi už jeden dost velký udělala. Když jsi zmizela, všichni na mě koukali jako na paroháče. Než jsem odešla, tak se na mě všichni zase koukali jako na největšího chudáka. Ty s milenkami a já zmlácená. Neměla se zvracet. Nejsem tu na dlouho, jenom na krátko. Na jak dlouho? Abych viděla své dítě a řekla mu, že bude bydlet se mnou. Na to můžeš klidně zapomenout. Co je? Co je? Co je? To je můj strážce. Mám se teď dobře. Takže v téhle situaci už se tě nemusím bát. Octavio. Řekni, kde je můj syn. Řekni, ty gorily, ať mě pustí.
Takhle si mě dřív držel ty, ale já taková nejsem. Octavio, pusťte pána. Jen pro tvou informaci. Octavio má zbrojní průkaz a je ozbrojený a moc dobře střílí. A teď spust, kde je můj syn? Nevím, co tím myslíš. Odvezte mě do hotelu. Nebude to tak snadné. Já se mohla umluvit, abys dodržoval dietu. Ty jsi na mě byl naštvaný a podívej, jak jsi teď skončil. Co? Děláš si, co chceš a na všechny zákazy kašleš. Prosím tě, přestaň mi nadávat. Rozčiluje mě, že jsi takovej. Řekni ignorant. Ne, chtěla jsem říct paličák. A ignorant? Tak jo, ignorant. Když budeš dodržovat dietu, tak budeš v pohodě. Ale ty ne, to je prostě ignorantství. Nemáš se rád a nemáš rád ani mě. To neříkej, Monachalino. Vždyť já tě moc miluju. Tak proč mě potom takhle trápíš? Co pak prosím ty nevíš, tě, že? Miláčku. Kdyby se ti něco stalo, já... Prosím, nebreč. Prosím tě. Nic se mi nestane. Jsem v pořádku. Já teď nemám v plánu umřít. Petra, nežertuj, tohle se přece nedá naplánovat. Já budu žít. Slibuju. Fakt nemám v úmyslu umřít. Tedy alespoň, dokud mi děti neodpustí. A jedno pořád chybí. Takže, kdyby ti Francisco odpustil, řeknu mu, aby to nikdy neudělal. To radši neříkej. Odpustí mi. Uvidíš, že odpustí. Víš co? Neumřu. Dokud se na mě budou dívat ty tvoje krásné zelené oči. Ale Pedro... Je to pravda, Evangelino. Moc si to s tebou užívám. No, podívejme, co se všechno nedozvím. Dotýkej se mě. Moc se mi líbíš a něco ti řeknu. Co? Udělal jsem v životě spoustu pot. Ale nemohl jsem být takovej bídák, když mi Bůh poslal tebe. Ty jsi to nejlepší, co mám. Nechod tu pořád dokola. Bude lepší, když odejdu já. To neříkej ani v žertu. Jestli někdo odejde, tak to budu já. To teda ne. Hele, než se najdu jinou práci, můžu bydlet u Margarity. Nebude to tak hrozný. Nevyhodí tě. Kvůli tomu, že jsem ti dal pusu. No, mně se to líbilo. Opravdu. To mě taky. Ale na tom teď nezáleží. Chci pro tebe jen to nejlepší a to znamená, že ty tady zůstaneš. Lepší poznaný zlo než neznámý. To přece nejde. Ty pracuješ pro pana Franciska celý roky a já jsem tu jen 6 měsíců. To je jedno, tady máš jistotu. Víš, jak to tady chodí. Já budu klidnější, když to tady znám. Rozumíš? Ne. Takže ty chceš, abych tu zůstala, protože žárlíš? Jo. Ne, kvůli té jistotě. Mm-hmm. Tak co? Rozhodli jste se, kdo odejde? Ne, paní Lucrecie, ale slečna Adéla a já jsme profesionálové. Už sklapněte, Davide. Jeden z vás odsud odejde. Tak se koukejte rozhodnout a dejte mi vědět, kdo bude mít smůlu a skončí. A ty si myslíš, že bych tady měla nějakou jistotu? Můžeš dál. Nevadí, že jsem tady v županu? To víš, že ne. Co pak jsi zapomněl, že jsem tě jako prcka přebalovala? To už ale dost dávno. Ano, pár let.
Nechám tě převléknout a pak si promluvíme. Ne, počkej. Co jsi mi chtěla? Byla jsem za otcem a ty jsi jeho doktor. Jo, podívej se, není to žádná tragédie. S cukrovkou se dá normálně žít, ale musí se dodržovat daná životospráva, jo? A tu otec vždy ignoroval. Přesně tak. Mluvil jsem s ním a doufám, že ho to vyděsilo. Já taky. Radši půjdu, aby ses mohl převléknout. Ne, počkej. Já ti taky musím něco říct. Teda, to zní vážně. Mám se bát? Odcházím. Odejdeš z našeho domu? Z našeho města? A asi i ze země. Ale proč? Francisco. Zase jste se pohádali. Ne, nepohádali. Že ne? Ne? Ne. Tak proč? Nechci překážet ve vztahu s Margaritou a Fricholitem. Takovéhle oběti ještě nikdy ničemu...